My tady máme motokáry z jednoho prostého důvodu, protože s námi je tady nejmladší tovární pilot motokár na celém světě. Je mu 6 let a jmenuje se Walter Vlk. To je on. Vy ho vidíte. To je frajer. Ahoj. Váťa. Dobrý den. Čau. A s ním je tady i táta David Vlk. Dobré ráno. Dobrý den. Takhle. Vy jste asi chtěl být taky závodník a teď si přesně si naplníte své sny, nebo jak to vzniklo, jak on začal ve dvou letech jezdit? No to... Právě, no, řekni to sám. Řekni to Nadecho. Začal jsem jezdit na šlapacím autě, které která se jmenuje, podle mě, Pantera. Ty jo, na šlapacím autě ve dvou letech. Uh -huh. A jak to šlo? Šlo ti to asi co? Šlo to docela dobře a dělal jsem na něm různé smykato. Smiky ve dvou letech už? Takže to bylo z jeho hlavy, on chtěl. To bylo z jeho hlavy, no prostě u nás v rodině my jsme v tom motorsportu takový dost specifičtí, ano. protože uh, my nejsme ani mechanici, ani si nenaplňujeme nějaké rodičovské ambice, to je všechno z jeho hlavy, on si to prostě vydupal. A to šlapací auto jste mu koupili, anebo jste to měli někde na půdě, dejme tomu, a malý si do toho sednul a řekl, jo, to se mi líbí. To je výjimka, to je pravda, to šlapací auto po mně je. <laughs> Aha. Takže nějaké předpoklady a nějaká genetika tam určitě je. No, tak snad ano. No, smysl pro pravděpodobně... humor má poměr? <laughs> jo. Má 23 a všimla jsem si, to musíme ukázat na kameru. Pojď, ukážeš, kde máš 23. To je jeho nejoblíbenější číslo, takhle ho poznáte vždycky, protože normálně i tady má číslo 23. Má to všechno. A přitom by tam měl mít jedničku, protože ne, on je stoprocentně tak... jednička. A kolik pohárů tady má? Dovedeš spočítat, kolik jich máš doma? Nedokážeš. Plný pokoj. Jo. Hmm. Možná představit jeho největší úspěch. Máme i v garáči nějaké poháry. No já si myslím. Tak jeho největší úspěchy uh, patří určitě k nejmladším vítězům závodu uh, motokár. Domníváme se, že má Hetrik uh, uh, jako nejmladší jezdec nejvyšší počet vítězství v řadě. Uh, ale já si myslím, že v tomhle věku o tom ten motorsport hmm. zatím není. On je v první řadě o tom, aby se ty děti něco naučily, aby uh, získali nějaké návyky. Hmm. Uh, a pokud my už hovoříme o nějakých úspěších, tak o tom hovoříme proto, protože si myslíme, že je dobré, aby i ostatní uh, jaksi děti měli nějakou motivaci, aby se mohli zhlédnout v nějakém vzoru. A kolik je takových jezdců v České republice? Takhle mladých. V průměru, v průměru na, těch, na, na těch závodech v jeho kategorii hmm. si jezdí od 6 do 9 let. Ano. A, a v průměru na těch závodech bývá mezi 15 až 30 jezdci. Hmm. A kdy si vyhrál svůj první závod? Kolik ti bylo? I pět, když jsem vyhrál svůj první závod. I... Hmm. A to? Když to tý... bylo? Bylo to v České republice? Ne, bylo to v Kočka Kapu. V Kočka Kapu, zimní pohár. Aha. Aha. Hrál zimní, zimní pohár v pěti letech 28. prosince. A je to taková trošku, jakoby sranda událost, ale samozřejmě první vítězství. No, ne, a to nedávno to vlastně. Bylo, bylo v Čechách, vlastně. to bylo v, mm. v Sosnové u České lípy. Pojďte nám říct, co to říká maminka. Já vždycky, když syna na něco vytáhnu, tak celá zhrozená opocená, co zase provedem. E, co na to říká maminka, protože ty motokáry, a mimochodem k tomu připojíte, jak rychle to jezdí? Uh... Tak uh... se na nadejchu, nadejchu. kolik to tak je? Klidně? povídej. Ma, ma, máma nám nejdřív říkala, že, i, že to je nebezpečné, no. ale potom, potom řekla, že... Když ti to tak jde, veď? Uh -huh. Že už to není nebezpečné <laughs> a tak to prostě bylo. Protože ty to umíš, že jo? Uh -huh. Kdyby si to neuměl, tak potom by se bála, ale teď už ti chystá ráda svačený na závody, že? Ano. A jaká je ta rychlost teda? Uh, povídej. <laughs> 50 má 3 koně a, 60, jak se mi myslím, moje má pět koní. 7, 7, 60 má sedm, jak rychle to jezdíš? Jezdí to aspoň 90. 60 už jezdí 90 S... za hodinu. No. A to vy máte, jo? To je 60. 60 je, ta, je ta větší. Vlastně tady v této motokáře jezdil uh, letos. To je motor ze sekačky, ne? Ano, to je <laughs> To je křovinořez, jo. <laughs> ano. ano. No. Můžete A tam si... už jenom je velký. A tohle je vlastně motokára 60 Praga, vlastně Praga, se kterou bude závodit v příští sezóně. Jo, tak tady, je tady je ta, ta, větší, ta už profesionálnější, ta je teprve v přípravě, v tréninku. Tu jsme vyfasovali, tu jsme vyfasovali teď. Proč má takový drapáky? To je zimní výbava, nebo? Ona už je připravená na zimní trénink. Aha. A jak jste to skládali dohromady? Jak uh. dlouho to trvalo? Nebo to máte sestrojené na míru od odborníků, nebo jste to vykárali, už nebo o... je, to, je, všechno, je to vlastně tovární výroba. Takže to není tak, že vy byste si řekli, <laughs> ale mi se líbí toto, toto, toto? Ne. Oni ne. nejsou technici, jsme to slyšeli, ne. že... To ne. jo, ale jako, že byste tam přišel a třeba si řekl, něco si nastudoval, protože většinou to tak bývá, aby ten syn měl to bezpečí a že byste přidal něco, do toho vy sám. To nemůžete, to nemůžete, ne. jsou přísně daná hmm. prostě pravidla a specifikace. A každé škrábnutí jinám, hmm. než, než, než je jaksi povoleno A to na by vás mohlo vyřadit ze závodu. Ano, ano. Hmm. Řekněte mi jako o tatínek, nemáte o syna strach, protože přece jenom dospělý už trošku ví ty své limity, už ví, o co může v životě přijít. A děti jdou do všeho po hlavě. Nebojíte se o něj, když jde hodně rychle, třeba i tou devadesátkou? A máte v ní, v ní důvěru, že on má nějakou tu klapku, že ví, až kam může zajít? Uh, tak ono se tomu říká, že má takzvaně koule, jo. Uh, <laughs> Takže naopak. Což, což si myslím, že, že snad, že snad jakože má. Strach rozhodně, jo, protože jemu věřím, ale může se stát na závodní trati cokoliv. Mm -hmm. A právě, právě proto je tak důležitý ten trénink a ta příprava postupná od menších po větší závodní stroje, aby i v těch krizových situacích ty návyky tam jednoznačně byly. Váť, ale to by mě zajímalo, jak vypadá takový trénink. Jak často trénuješ? Trénuji možná to každý den. I ty vždycky za vždycky týdne. Mm, mm, jo, takhle. Mm. Aha. My se taky podíváme na jeho sny, jestli jednou tuhle motokáru bude chtít vyměnit za formuly, ale na to máme ještě čas chvilku. Určitě. A, tak, tak, si odpočíňte, odpočíňte, dejte si kávu, čaj a my mezi tím budeme připravovat něco dobrého v Tesku mě schutí a myslím si, že to bude taková snídeňová specialitka, která bude hodně zdravá. Mm. My tady obdivujeme ty motokáry. Kdybych se tam vešla, tak bych si tam sedla trošku to tady objela, ale no. když to je tak jako na malé zadečky, no. no, na malé kluky. Tohle je Váťa, pozor, to je nejmladší tovární jezdec, co se motokár týče, je to mistr <laughs> svého oboru, je to neuvěřitelné, <těk> ta motokara jezdí i devadesátkou, je mu 6 let, Nevím, jestli by to třeba všechny maminky dovolily, ale zase on je prostě školený profík. Vátě, prosím tě, jak to vypadá na startu? Musíte někdo roztlačit, nebo to zvládneš sám? Ten jsou, tako, ten jsou, takové čudlíky. Čudlíky Aha. jsou tam. Ta, ten to měl být sice zelený a ten to červený. Kdy zelený, tam s, Jo, ano, protože tohle je jako nová motokára. Přesně hmm. tak, ale budou tam. Tím, tím, tímhle se startuje Aha. a tímhle, když, když se to nevypne, protože tohle, když, když prostě plus. Když prostě nejde ten plyn, tak to normálně se to vypne a Když to nevypne, tak tímhle se to chcípá. Aha, ale, uh, jo takhle. Umíš tomu to rozum. trošku opravit, tu motokáru, kdyby se třeba něco stalo s kolem nebo tady s motorem? Co? I... Ty máš techniky, viď? Jo. Máš moje stop, tam se o tebe Máš a strajdové mu pomáhají. Tak my si o tom budeme povídat ještě jednou. Jestli třeba <laughs> vaše dítě by taky chtělo jezdit, tak se dozvíme... Jak je to vlastně náročný sport a co všechno pro to udělat? Páťo, příště to bude formule. Já už tě tam úplně vidím. A potom tě tady přivítáme no. s velkou slávou. Ano. A to budeš mít ty obrovské trofeje a Čech a faninky, Formule 1. Siveta je první, jo? No, 100%. A za chvilku dáme na Facebook taky fotku s Váťou, tak se podívejte. Facebook s s novou. A po osmé hodině další zajímavá témata, tak rozhodně buďte s námi. Ale už je tady osmá hodina a už nám to týká do ranních televizních novin, tak se podívejte, co se udá. Tak vedle mě je mistr ve svém oboru, to znamená motokáry Váťa Vlk, který je doopravdy nejmladším mistrem, který má teda už profesionální smlouvu, je mu 6 let, už jezdí od dvou let, tak maminky, teď možná se dozvíte, že automobilový sport není tak nebezpečný, protože s námi je i tatínek Váti, David Vlk, pojďme za ní, pojďme za tátou, protože tady jezdit nemůžeme u nás ve studiu, bohužel. No bohužel. Tak Váťo, chceš pomoct? Davide, povídejte, jak se malý k tomu dostal? Uh, no Nebo já, jak jste ho k tomu dostal? Já jsem ho k tomu určitě v žádném případě nějak jako nedostával, on se k tomu dostal úplně sám. Mm. Uh, a opravdu to vzniklo, jak jsem říkal v předchozím vstupu, tím, že jsem měl jakési šlapací autíčko, na kterém jsem jezdil já jako dítě. To dostal on, na něm dělal nějaké blbinky, nějaké smyky. Pak jsme jeli na výstavu Rychlá kola, která byla v shodou okolností i teď tento víkend před dneškem. Uh, a a na té, na té výstavě jsme tak nějak chodili, on tam uviděl motokáru, viď? A co si říkal, když si viděl? Prosím nás ty motor. <laughs> tak to <je> super. <laughs> tím, to, tím to začalo, já jsem požádal paní, jestli by mi nedala na sebe kontakt. Dal jsem jí kontakt na sebe, ona volala po nějaké době, že by měla nějakou ojetou motokáru levnou. Vyzkoušeli jsme to a oni mi vždycky říkali, aby se to dítě nevyděsilo, tak ho nejdřív drž na laně a bez motoru, nebo tahej. Asi tak možná i půl roku No, my jsme přišli, já jsem navázal lano, Walter požádal opět to na startování motoru, motoru lano mi vytrhl, zmizel, přijel za 10 minut. My jsme samozřejmě že v helmu nic neměli, oči rozářené a byli jsme jasní. A tam vznikla ta velká láska. Ano. To je nádhera. My jsme říkali, že ten nejmladší tovární jezdec je mu šest let. Od kdy je vlastně tovární jezdec? A to, co to vlastně znamená v překladu? Páťo. Umíš to vysvětlit? To, to znamená, že jezdí za svou továrnu hmm. i a závodí za ní. Počkej, takže jak, ty jak, máš... Jakže, jakže no. jí vydělává penízky a oni... Ty jo... Ty už vyděláváš penízky. No, oh, to je profík, no, tak. A jste... máš i takový ten tým odborníků, kteří ti tam pomáhají s tou motokárou a opravují všechno? Kdo uh -huh. to dělá? Ta, koho tam máš? Technika nějakýho? Ty, chcou, to je Michala a Ivana. the chef -team. Ty jsi ví. jako Louise Hamilton skoro. No, taky má, a, a, má strajdu. A taky má ty slečny s těma deš, deštníčkama, který <laughs> jsou na startu. To je, je ště... maminka většinou. Jo, no. To je nejlepší slečna, to je pravda. Tak jako má Louise Hamilton, má vlastně tý Mercedes, že jo? tak my máme... Uh, Walter vlastně je, bude jezdit za Pragu, mm -hmm. uh, ale v rámci programu, který, který funguje pod hlavičkou HKC Akademie. Mm -hmm. HKC Akademie je něco, co tady za posledních 20 let vychovalo několik uh, mistrů republiky a podobně a do, Walter patří už i dnes částečně k ním, ale jak už jsem říkal, prvé nám jde hlavně o to teď se učit mm. a učit. A hlavně, aby ho to bavilo. Jaká jsou proto pravidla? Co všechno musí být splněno, aby malý mohl závodit? Oh, je, jejda, tak na, na, to je, na to je tlustá, tlustá brožura. <laughs> tak jenom tak jako ročenka, <laughs> Tak samozřejmě v první řadě musí splňovat věk. Mm. Uh, je od 6 let. Uh, od 6 let, ano. Uh, za druhé, uh, musí uh, uh, to splňovat nějaká technická pravidla, mm. ten, ten stroj uh, musí mít licenci od uh, Autoklubu České republiky. To je mm. ten základ. Mm -hmm. uh, napadá mě, jaký je ten plán, nebo jeho sen, Váťo, kam by si chtěl dojít s, s těmi uh, rychlými koly? I třeba už tak na formule 1. No jenom Jsi, jo. jo, to je strý. Já jsem si to říkal, že to je asi ten sen, ten plán. Eh, on jezdí fakt jako od malička, vlastně většinu života jezdí. Eh, nebojíte se o něj jako hodně, když prostě třeba, že by jednou šel do auta, třeba dřív, že jo, dneska už jsou auta od 15 některá? Ono, my v první řadě tak daleko nekoukáme. Mm -hmm. Samozřejmě bylo by to pěkné, ale k tomu, abyste uspěli v motorsportu, potřebujete vytrvalost, talent. Peníze. Mm -hmm. Ty peníze možná na první místo, protože jak znám, tak i v dalších sportech někdo je třeba hrozně moc talentovaný, ale nemá ty peníze, aby se prosadil. Takže ono je to strašně důležité a tady v tomhle mm -hmm. asi o to víc. Takže získávat sponzory a tak dále, o tom bychom si mohli povídat asi hodiny. Ale Váťo, řekni nám, co děláš, když máš svůj volný čas? Jenuješ no. se pořád jenom motokárám, nebo děláš i něco dalšího? Já jsem vlastně někdy hral na tabletu. Ty, I... A jaké Ej. hry máš rád? Nějaké střílečky? To ne. Ej, třeba já tam mám takovou hru. středověkou a. hru. A hmm. Taky hraje hokej, jste mi říkal. Hraje hokej. Hraje... Když to můžete porovnat uh, hokej a tenhle sport, co je nebezpečnější? Uh, nebezpečnější. Samozřejmě, vždycky je to uh, relativní. Walter hraje hokej za buldoky Neratovice uh, a. Ohledně té bezpečnosti, v první řadě jejich hokej je hokej mini hokej. A to je v podstatě bezkontaktní, bezkontaktní sport a zranění se vám může stát všude. Statisticky se dá říct, že motokáry jsou bezpečnější než ten hokej. Uh -huh. A vy jste říkal taky před tím vstupem, že hokejista má v sobě hodně síly a že mu to vlastně prospívá, protože v tomhle tu sílu taky uplatní. A taky jsem ano. to četla v nějakých. Já jsem právě byl velice překvapený, když jsme Valtra e, Továrna Praga pozvala na představení svého supersportu Praga R1R, což je první český supersport mm. po mnoha letech, e, nebo vlastně možná úplně první. A e, e, jak si při tom představování za něm přišel bývalý jezdec Formule 1 Tomáš Enge. Mm. A s Valtrem strávil 20-30 minut ve velmi zajímavém rozhovoru. A bavili se právě o těch svých začátcích. Tomáš Enge mu vysvětloval, jaké byly ty začátky hmm. a mě překvapilo, že Tomáš NG uh, hrál hokej původně. Aha, takže tak, síla. Síla, přesně, ta síla je strašně důležitá, protože jak v mezičase poznamenal váš kameraman, uh, je, je to hrozně těžké to udržet v rukou, je to jako utáhnout to na sílu. Síla. Jo, je náročné a spousta z těch, jako v podstatě velká část uh, těch uh, úspěšných závodníků uh, začínala v kombinace motokáry, hokej I, i syn majitele továrny Praga, Petr Ptáček junior, také začínal s hokejem. To je zvláštní kombinace. No zvláštní. A co ti dával Tomáš za rady, Váťo? Dával... nějaké? Dával... Jaké? Dávám třeba, když si přidíšíš z boku nebo z něčeho. A tak dále. No, my ti budeme nedávat rady, ale přát ti, hmm. ať ti to vydrží, ať si v pořádku. A držet palce takhle. Pozdravujte maminku, má před náma velkou poklonu, že teda tohle všechno zvládá. A kdybyste chtěli, tak vás můžete podpořit na našem facebooku, má tam fotku, je to fešák, tak mu dejte klidně like. A zaslouží Děkujeme. si to. Zítra snídaně s novou není, protože je státní hmm. svátek, tak si odpočíňte. hezky se vyspěte a ve středu se zase koukejte na snídaní. A dokonce i s živou kapelou. Mějte Asa. se krásně, ahoj.